Hodně lidí v severních Čechách řeší v poslední době problémy s kotly. Potvrdili nám to servisní technici. Podle expertů zatím stojí jiné složení norského plynu, který se teď jako náhrada za ten ruský dodává do Česka. Jak můžete vidět, malé lesklé šupiny ucpaly armaturu, přes kterou proudí plyn do kotle. Za 20letou praxi se s podobným problémem servisní technici v Ústeckém kraji nesetkali až v posledních měsících. Mnoho zákazníků si začalo stěžovat na výpadky kotlů a na místě jsem vlastně zjistil, že ta chyba spočívá v dodávce zemního plynu, který bohužel chodí svým způsobem špatná kvalita, což má za následek výpadky těch kotlů. Jak technikům vysvětlil Český plynárenský svaz, za závadami přistojí norský plyn. Oproti plynu z Ruska totiž obsahuje vyšší množství syrovodíku neboli sulfanu. Dle našich informací ruský zemní plyn obsahoval cirka 0,1 miligramu na kubický metr. Dnešní norský plyn a plyn z LNG obsahují až 2,5 miligramu sulfanu na kubický metr. V měděných trubkách pak sulfan spolu s mědí spouští chemickou reakci. Vytváří černý povlak na stěně potrubí. Tento povlak se může z určitých okolností odlupovat a cestovat potrubím až ke spotřebičům. Tady nám vchází vlastně ten plyn a tady nám ty nečistoty vlastně zanesou tu plynovou armaturu. V ideálním případě, když to klaplo, tak se vyčistil pouze sítko, ale nový moderní kotle už mají elektronicky řízený plynový armatury, takže se pálí cívky a museli jsme objednávat nový náhradní díly. Dojde k trvalému poškození a ta plynová armatura v řádu stojí třeba 5 500 korun. Lidem mohou pomoci plynové filtry, které by měly nečistoty zadržet. Distributoři plynů dávají od problému ruce pryč. Podle nich se kvalita jeho dodávek nezměnila. Vlastnosti a složení plynu, který se aktuálně nachází v naší distribuční soustavě, odpovídají požadavkům na jeho kvalitu stanoveným evropskou i českou legislativou. V současnosti neevidujeme překročení platných norem. Zejména u vaření a nebo u starších karem, kde třeba nefunguje pojistka, tak jako u těch novějších, tak tam může dojít k tomu, že v případě, že se to ucpe a dojde k přerušení toho hoření, tak tam potom může unikat ten plyn do vnitřních prostor a může dojít k nějaké otravě nebo k výbuchu. Výrobci plynových zařízení poruchu neuznávají jako záruční opravu. Ministerstvo průmyslu a obchodu lidem doporučuje, aby se obraceli se vzniklou škodou na příslušného distributora plynu.